Hamáčová. Dobrý den. Si pak vyměníte telefonní čísla. Sara Hamáčová, herečka s pozoruhodným křestním jménem a příjmením. Tam je Sara H. Ano, je tam Sara Hamáčová. L tam chybí. L tam chybí. Vždycky. A s tím jsi musela užít, ne? Pokud vím, ty máš dva křestní listy. To nemá každý. Je to tak, že když jsem se narodila, tak jsem se původně jmenovala Sára a potom přišel za mými rodiči náš známý, již zesnulý strejda Dušan, kamarád, který říkal, že je hezčí tam dát H, že Sarach je přeci jenom trošku takové... Všední, no. Ne, je to jako, že no, v překladu kněžna, a tak se rodiče rozhodli, že mi tam dají toho, takže mám dva křestní listy. A který ukazuješ? Ten pravý. Ten lepší. No a tak ty nejseš ale přímo z umělecké rodiny, že jo? Ne. A ty jsi dostala jak do dramaťáku? Nebo předpokládám, že první byl asi dramatický kroužek. Co se stalo k tomu herectví? Maminka mě v 11 letech prostě přihlásila do dramatického kroužku, kdy jsem na základě toho, že viděla v novinách poptávku po dětech, do dramatického kroužku, tak mě tam prostě vzala, bylo plno. Nejdřív mě nějak nechtěli a nakonec se Hana Vymazalová, což je moje divadelní máma taková, kterou zdravím, rozhodla, že mě teda nechá, aby... A vlastně... Jako abys tam mohla chodit. Abych tam mohla chodit, no. Ty jsi taky chodila do školy v kroji? Já jsem nechodila do školy v kroji. Jsi byla z Vyškova, a vy jsi to nepotřebovala. Ne, tam to... To jsou lidi, co normálně jsou z Prahy, ale chodí v Moravském kroji do školy. Tak já jsem šla v Moravském kroji, ona je Sarach. No tak každý se nějak odlišuje, že jo? Jo, takhle. Dobře. A ty jsi musela mít, ne? Ty kroje nebyly doma? Kroje doma nebyly, no. Ale jako pochopitelně jsou tam jako hanácké kroje, to jo, ale u nás doma ne. Táta je původně, že jo, chemik a máma paní učitelka a od divadla nikdo není. Jo, jo. Tereska taky učitelka původně. Jo. Ty jsi studovala pedagogickou školu, ne? Ano. No, vidíš. A ty jsi nechtěla být učitelka, ty jsi chtěla být čím? Já úplně jako dítě jsem se chtěla starat o koně. Dobře. A potom jsem zvažovala na vysoké škole, že bych případně se hlásila buď na psychologii nebo žurnalistiku a to herectví tam tak jako přišlo. Jak se to tam tak jako? Jelikož jsem... To se nestyď, no, tak se člověk stane hercem, no to jako, jsou horší věci. Viděl mě jeden kamarád v rámci tady strakonického dudáka, který jsme naskoušeli ve Vyškově. A požádal mě, abych natočila film s ním, takový amatérský snímek. A jmenovalo se to Kvetoucí růže, Lukáš Koláček, tak ho zdravím, nevím, kde mu je konec. A on v tu chvíli začal studovat režii ve Zlíně, ukázal to ten snímek Kvetoucí růže Romanu Vávrovi, který byl jeho pedagog. Roman Vávra se mě potom pozval na casting na pohádku Vánoční škola princů. Že by tato role? Že by tato? Že by ta? Že by první? To je ona. To je ona. To je ona. První princezna. To je princezna Lenka, ano. A první v tvém životě? První a poslední asi, nevím. Proč? Nevím, myslím, že už na princezny. Co? Mám věk. No tak emancipovaná princezna, no tak prostě svobodná, nebo bude na princezny, nebo víš, co to je, jak jako moderně to pojmeš? No ne, já bych chtěla spíš jako nějakou Johanku z Arku, než princeznu v tuhle chvíli. A to by ti upálili. To se zeptej tam, to tatínek upálil. Mě upálili dvakrát, no. Jo. Tatínek, že jo? Jako ve dvou inscenacích, v tý jedný rok mě upalovali, taťka, no. Jo. Ale to je hezký. Nehořela nějak. Ne, a nechci rozhořet. Právě kdo chce zapálit, musí sám hořet, že jo? Takže já jsem pro teď spíš jako mít nějaké... Spíš tu Johanku teďko. Spíš tu Johanku. Jo, jo, jo. No tak ale šla jsi na tu jamu. Já vím, že na tu jamu jsi byla taková trošku zklamaná, že máš pocit, že tam nic neděláš. Ano, protože vlastně spolužáci se většinou, moji blízcí kamarádi, se buď dostali na práva nebo na medicínu a hrozně se jako učili. A já, když jsem jim říkala, že my v prváku máme předmět žonglování, tak jako nechápali, z čeho já ty kredity sbírám. Počkej, ty jsi spolužákům z Gimplu, který studovali medicínu, jakože patologie a anatomie, říkala, já žongluju? Já žongluji a mám za to kredity. A postupuju do dalšího. Žonglování za jedna? Ano, žonglování za jedna, no. A co děláš ty? Jasně, srdce, no. Ale
Takže mě to trvalo jako pochopit ten první rok na JAMU, než jsem zjistila, že je to o něčem jiným, než o sezení nad učebnicemi. Že je to více o té praxi. Než... A to si pak teda mimo školu nějak začala získávat? Především ve třeťáku v Krakově, jelikož jsem jela v rámci Erasmu do Polska studovat hereckou školu, paňstvovou vyšší školu teatrálnou, a to mi tak jako hodně otevřelo obzory a ukázalo jako to herectví. No ale pak on se to rozjelo, že? Tak velkou si měla sérii rolí policistek, nebo v kriminálkách si to hodně nezahrála. Polda s policistem, místo činu Ostrava, případy prvního dělení a tak dále. Dokonce si prý osvojila slang policejní. A lehce? Lehce. Kdyby nás stavěli nějaký slangový výraz, jak je uklidnit? Tak jim řeknu, že jsi pašík. Že ty jsi pašík. Mám jim říct, že jsem pašík? Ne, že ty jsi pašík. Kdybychom měli spolu, tak já budu říkat, že ty jsi pašík. A já to zaplatím. Ty to zaplatíš a půjdeš sedět. Taky jsem tě měl rád, no ale... A co znamená, že... Pašík je pachatel. Například. Jako v jejich slangu, v kriminalistu. Takže my pojedeme... Když by třeba oni dva jeli, je tady zařídila a pan režisér řekne, to je pašík, tak tam dál do pěšky. Tak kde dál pěšky? Jo. No pašík jako pachatel, nebo taky používají, tak mukl, ale to spíš používají bachaři, no, to je takový známý. A nebo plaváček, to je utopenec, že jo. To je, no. Já bych se určitě přeřekla a řekla, že to je pašák, tyjo. No tak to byste asi pokračovali oba. Plaváček, to je hezký. No, ty si to sehrala, no? No, tak je to právě, když jsem měla profesora té, tak jsem poprosila jednoho kriminalistu Petra Volka. Čau, Peťo, já budu všechny zdravit dneska. Ano. Tak a on nás vlastně i s kolegy protáhl na střelnici, kde jsme měli možnost si zastřílet. To je promlčený. No, tak Peťa mě uvedl tady do světa kriminalistiky. Jo. A vzal mi otisky prstů a jsem červená. Trošku teď vtedy. Ne, přemýšlím, jak říkáš takovým jako potěšením, vzal mi otisky prstů, jak kdyby tě vzal na rande. Já jsem chtěla tomu jako porozumět, tomu prostředí. A potom právě ta slova jsem třeba i použila do scénáře, že jsem chtěla, aby to bylo jako by co nejvíc přirozené. Takže tam říkáš ty pašíky a tak dále. No, kromě divadla, taky, jestli tě pamatuju, nebo nedávno jsi měla velkou roli v jednom, myslím, že čtyřdílném seriálu. Tam je neuvěřitelná scéna. Fajn. Tak já zase nedopustím, aby se na fakultě nevědělo, jakými odborníky se obklopujete a za co jim navrhujete odměny. Ty mě nebudeš vydírat. Nabídka tykání se nepřijímá. A to se asi točilo hezky, ne? Aha. To kdyby člověk na JAMU věděl, že jo, proč to studuje. Ano. Já v tu chvíli, já myslela, že se to pojede víckrát. A my jsme to jeli vlastně jako jednou na ostro, ty facky. A já jsem dala fakt jako pořádno. A jak já jsem tak jako sklopím dolů, tak já jsem se strašně začala smát. A nechtěla jsem, aby to bylo vidět. Ale já jsem se tam odbourala tady v té situaci. A že jo, Čvanča to úplně ustála tam hrdě se svojí noblesou paní děkanky. A no, ona tě pak hodila ještě za skříň, myslím. Ona mě hodila, ona tam ještě to následuje, že já oběhnu skříň a ona ji na mě takhle potom jako převrhne. Ano, takový přátelský rozhovor, to je trošku. No jo. A já jsem myslela, já jsem hledala jako tu rovinu toho, já jsem, myslela, jsem do toho dávala jako civil a takový drama a pak jsem vlastně pochopila, že ten Honza tam chtěl tady tu komedii, tak... Nekrásně jste to zahráli. Děkujeme. A mimochodem další komediální seriál bude v dohledné době. Který se bude jmenovat, nevím, jak to bude, česky, Call My Engine, je to... Vím, že na premě by měla být ještě Malá velká liga. To jsme točili už loni v srpnu s Kubou Machalou. Ano. A pak další je Call My Agent, to taky bude na premě. Vytoč svého agenta. Ano, v originále Call My Agent, vytoč svého agenta. A je to vlastně o agentech a o hercích. A ve světě to je velmi úspěšné, protože být agentem herců je strašný. To je ještě horší, než být režisérem herců. Je to já, ano. Jako vytoč svého manžela. No. Vytoč svého režiséra. Vytoč svého manžela by mohl být hezký komediální seriál. Hoď to na papír. A tam hraješ koho? Tam hraju asistentku Danušku, agentovi, kterého hraje Tomáš Maštalír. A jsou tam, je to vlastně hrozně hezká taková parta, Zuzana Kronerová, Krištof Hádek, Marta Jisová a Tomáš Maštalír, to jsou hlavní agenti a
pak jsme tam tři asistenti a já právě hraju asistentku Tomášovi. Já pardon, nevím, jestli pana režisera bolej ruce nebo něco ne, signalizuje. To je len tak... Domová gesto takové, ne nic. Já se nehlásím. Nehlásím, je... Na rozdíl ode mě. Ne, já jsem myslel si znovu. No na to se můžeme těšit. Mimochodem, vy máte vlastně jednu věc společnou. To je takový chraplavý hlas od dětství. Tebe prý poznávají taxikáři pod mě. Stalo se mi, no, že jsem jela a pan taxikář prostě si vykládáme 20 minut a on potom po těch 20 minut, já vás znám, ale poznal to podle toho hlasu. Že máš jako chraplavý hlas. Ano, ale to jsem opravdu měla. A u vás doma se taky hodně kouřilo, pilo? U nás se nekouřilo. Ne, taky. Ne, taky. Jako u kostku? U kostku, ne. To ne, ale ten chraplák opravdu mám už jako z dob jako základní školy. No, no teď jo. Jako charakteristika. No, taková malá fonetická vada, jak se hodí. No. U nás to vlastně nekouří, teda no, nepije. Ale já teda občas nakouřím, ale to je... Že ne. Občas jako dá, nicméně... Říkala, že hudí jak fabrika, jestli jste jim špatně slyšeli. Ne, já bych se potkala ještě. Moderní je nekouřit, že jo? Moderní je nekouřit, ano. A spousta lidí... Proč kouříš? Protože piju. Protože piju. To je snad nejlepší důvod, jaký jsem kdy slyšel. Jo, ale... Co mám dělat, když hulím? Já jako vím, že to jednou to bude jinak. Sáro, já nekouřím. Tereza jenom pije. Ale jako málo, ne, není to nic. Málo co? Cigaret. Kouřím, moc nekouřím. A od koho říká se, že od koho odejdou všichni čerti, od toho odejdou všichni andělé. Jo, takže ty se nemůžeš toho hříchu, kterým je kouření, zbavit, aby neodešli andělé. Postupně, všechno má svůj čas. Postupně ty anděle budeš propouštět. Je pravda, že ty jsi v nějakých rozhovorech říkala, že jsi objevila Boha na cestě do Fátimy. Ano. Kam jsi odjela kvůli kocovině, mám takový pocit? Mělo to, jako byl to takový impulzek, mimo jiné. To klidně ale... říkej, no, tak tě slyšej. Teď jsi zaujala, myslím. Byl covid a před druhou vlnou, než se opět uzavřela divadla, jsem takhle seděla z okna, pokuřovala jsem a byla jsem... Ráno bylo. Byla jedno odpoledne a pro mě ráno v tu chvíli. A v kolik jsi přišla? Já to už nevím. Už nevíš. Ale už bylo světlo. Nicméně jsem věděla, že takhle ne. Takhle ne. No. A že musím něco udělat a rozhodla jsem se, že pojedu do Fátimy, což je nádherné poutní místo v Portugalsku, a což doporučuji. A zbalila jsem se a ze dne na den jsem tam vyrazila. Přičemž karimatku a spacák jsem si koupila v Lisabonu a pak jsem šla týden pěšky. A dva dny jsem přespala venku. Jen tak? A ano, ano. A jsi nebála? Nebála. Jako byly situace, kdy jsem byla trochu jako vystrašená, třeba z jednoho psa, co tam na mě naběhl, nebo potom tam byl týpek, co zastavil a já jsem si myslela, že mi chce ukázat cestu, ale on mi ukazoval jako tam někam za roh a když jsem se potom podívala zpátky, jako jsem byla venku, jak jsem vstupovala a podívala jsem se zpátky k němu do toho auta, tak se začal jako honit, tak v tu chvíli já jsem se otočila. Ty jsi myslela, že ti chce ukázat cestu, oni ti ukázat něco úplně jiného. Rozumím. Takže tam byly jako takové dobrodružnější momenty. Dobře, ale tak když se někde v křoví dostaneš karimatku, tak... Ne, to bylo úplně v lese. V lese. To bylo... A hlavně... A to bylo v době covidu a fakt tam nebyli žádní poutníci a nikdo tam jako nebyl. Ale ano, to jsem se potom jako bála, to musím říct. Tak jako byli... zvířátka... Já vím, co chceš, abych řekla. My jsme se včera viděli, bylo to hrozně fajn. A já to řeknu. Prostě když jsem potom přespala v noci v lese, tak v olivovém háji. A tak to bylo, protože jsem jako se ztratila z cesty. Ale já jsem nechtěla spát na nějaké ubytovně a chtěla jsem prostě zakusit ty hvězdy. No a přelezla jsem jednu zítku, druhou zítku a ocitla jsem se v tom háji. A šla jsem...
A trochu jsem se bála, protože už byla tma, a tak jsem měla takový pocit, že jsem takový jakoby pračlověk, který musí se schovat jako někam do závětří. Tak jsem ke keřům, kde vedla taková vyšlapaná cestička, si rozdělala karimatku. A jelikož v první vlně jsem sázela stromy v lese s myslivci, jsem to měla jako brigádu, tak jsem zjistila, že když si tu karimatku občurám zprava doleva, zleva doprava a naznačím, že tady to je... Že tak to máte je... doma psa, ne? Tak co se divíte? Já se nedivím, já jsem úplně fascinovaná. No, že to je jakoby, tady je teritorium, sářino teritorium. Ano. Jelikož v lese mi myslivci řekli, že, jako, že když ty zvířata ucítí ten, tu moji moč, ten čpavek, tak jako na mě nepůjdou. Tak jsem to aplikovala, tady tu zkušenost. Dobrý, super, potom, je to vynikající. Až zajímavý. No, aplikovala jsem to o půl roku později na Češ. Jsem teda jako celá spokojená, že se mi nic nestane. Šla do středu té planiny a to nebyla původně duchovní jako pouť. Bylo to takový jako turistický výšlap. No, ale řekla jsem si, jo, tak já si pamatuju odčenáš z dětství, tak jsem si dala odčenáš a roztáhla jsem ruce a stála jsem uprostřed a koukala jsem se do té oblohy, na tu oblohu a měla jsem pocit, že ty moje hvězdy, ty moje oči jsou hvězdami, že ty zorničky jsou tečkami hvězd a že vlastně ty prsty navazovaly na ty olivové háje, na ty stromy, které byly rozestoupené kolem mě a vypadaly jak bytosti v té tmě. A měla jsem v tu chvíli pocit, že ty moje ruce jsou větvemi těch stromů a najednou jsem cítila, že vlastně každý atom Sara Chaváčové je atomem toho vzduchu, který dýchám spolu s listy, stromy, s hlínou, s nebem a zažila jsem naprosto jako splynutí a totální splynutí tady a teď a přítomný okamžik a vlastně jsem najednou pocítila takovou, jako, takovou bázeň a radost ze života, pokoru z toho, že jsem vlastně na světě. A... Ale nebylo to tak jako ještě duchovní. Byl to takový jako pěkný zážitek v přírodě. Jo. No a pak jsem si šla lehnout. A myslela jsem si, kdo ví, jak nebude fungovat tady moje aplikace. A... Zleva doprava, zprava doleva. Zleva doleva. A teď ještě píšu jako rodině, jako rodino hvězdné nebe. Jsem v klidu, hvězdné nebe nade mnou, mravní zákon ve mně, úplně vyzenovaná. Počuráno všude kolem. Ano. Ale prozřetelně jsem si ještě odložila svačinu a vodu asi 10 metrů jako od toho místa, kde jsem spala. No a tu chvíli, to je rozumný. No a když jsem si ještě jako tak jako lehla, tak najednou jsem slyšela nějaký zvuk a teď vystartovala, svítila jsem tím telefonem, že jsem neměla ani baterku, čelovku, nic, takže že ten zase ten mobil jako daleko nedosvítí. Takže jsem jenom viděla, jak něco kolem mě běží a proběhlo to právě kolem, přes tu vešlapanou cestičku od těch zvířat, což já už jsem zase znala z té první vlny. Že to asi jako žijou ty zvířata. No, takže jsem rychle si zbalila ty věci a zdrhala jsem dolů do vesnice, kde jsem potom přespala u zahradní zdi a byla jsem nadšená z toho, že vidím jako lampu a světlo a že jsem v civilizaci. A to jsem teda si velmi bála. A začala jsem si zpívat Tři čuníky z ničeho nic, protože jsem si řekla, že... No, protože jsem si říkala tak jako lese tady... Jasně, no ne, to jakmile začneš v Portugalsku zpívat Tři čuníci, jdou pěkně za sebou. To seš bezpečí. No, ale, že jo, já jsem si říkala, tak mě musí být vidět a slyšet a zvířata se bojí víc než já. Takže já jsem si svítila mobilem a do toho jsem si začala zpívat, abych se nebála. A potom mi došlo, že já jsem tuhle písničku zpívala jako dítě na stezce odvahy, na bobříku odvahy, když jsem byla ve školce. A mě to, a ty paní učitelky to říkali mámě a je to taková jakoby rodinná historka. A to podvědomí v tom totálním stresu najednou vyplavilo tady tuhle melodii úplně z ničeho nic, ty Tři čuníky. Takže ty mechanismy se potom úplně spouští jako jinak, než když jsem tady třeba na jevišti s vámi, no. Takže no. Třeba už ten gauč neobčuráš teď. Ne, teď se nebojím. Ale byla tady před představením dost dlouho, nevíš ty sama, tak... A nevím, k čemu to přesně vedlo. Ne, ty jsi zmiňovala, že jsi pomáhala sázet stromky, že jsi tam naučila slang. A já vím, že potom jsi slavila narozeniny, tuším, že 30. Já jsem dlouho přemýšlel, proč jsi rozesílala zrovna takovýhle pozvánky, ale teď možná to asi chápu.
To mělo vlastně něco společného, ne? Byla jsem... Čuníci, no. Bylo to se jmenovalo Zdivočilá Sarah. A to je přesně to období těch třicátin před tou mojí konverzí. Tohle je Zdivočilá Sarah? No to se tak jako... Jak než divočák, to jako... To bylo v rámci pozvánky na oslavu, no. No. Ale na té oslavě jsme vybírali... Já jsem potřebovala, aby přišlo co nejvíc lidí, protože jsme tam vybírali na sirotčinec v Tanzánii. Na tank na vodu, takže jsme... Co k tomu říct, no? To je pozvánka. Prosím tě, jak vypadala na 31. narozeniny pozvánka? To bylo přes Alexandra Ješinského, nějakou běloruskou písničku jsem posílala, protože to bylo zase fokusované na podporu běloruských umělců v exilu. Tam kamarád Saša Ješinský hrál. A tady přišlo dost lidí, ne? Tady přišlo hodně lidí, tam jsem si pak i zatočila ohněmi. Nestihla jsem si... Já jsem měla nalakovaný nechty na nohou a měla jsem otevřenou špičku. A měla jsem nové boty, ale jsem to nestíhala, takže jsem si nalakovala jenom ty dva, které byly vidět. A potom už, že jo, tak potom, že pak už jsem, jo, protože tam dojeli ti myslivci, ti kamarádi a oni uvařili guláš ve varně a hodně moc slivovice bylo a já už jsem potom měla tam slivovice, tak jsem potom si vzala jako ohně, se kterýma jsem tam kočila, jsem tam zjevili, jenže jsem v tu chvíli si sundala i ty boty, že jo, to mě nedošlo. Ano, jsem se tak jako prozradila, no. Tak to byla taková... To byly třicátiny. Zdivočilá Sarah. Ano, ano. Pak 31. A tak je pravda, že ty hodně pomáháš, ty říkáš, že jste vybírali na sirotčinec Tanzánie a tak dále. A já tady mám, ty jsi pak pomáhala v nemocnici, s tou máš krásnou fotku. A mě tam zaujalo, že jak jsi s tím prošla, a což je velmi chválihodný, tak ty jsi se pak někde seznámila s profesorem Kachlíkem a rozhodla se, že... Co? No dobře, no. Tak povídej. No, že jako nebudeš žít jenom sama pro sebe a i po smrti, jakože to tělo věnuješ na vědecké účely? Je to tak. Protože budeš naložená v lihu, myslím něco, jak jsi to říkala. No, ne. Ony jsou, ona je víc... Aby to nebyl šok, jako... To je úplně závokolika. No, ona je víc možností, člověk si může nechat zmrazit, ale já jsem si, jako já preferuji teda do té kádě s lihem. Ale ne, to je takové jako... Humor, ale musela jsem se tady k tomu jako dojít. Ano, rozhodla jsem se, že po smrti daruju tělo anatomickému ústavu, ale předcházelo tomu jako ta zkušenost v nemocnici, kdy jsem se se smrtí setkala jako Jasně, když se setkáte do nemocnice, no. Ne, a v té době umřeli babičky dvě a našla se souseda mrtvýho. A to bylo poslední, jsi říkala, tak pane bože, teda, tak jako, ok, chtěl jsi mi jako ukázat, co je to, že život je dar, tak jako děkuju, ale už toho bylo hodně, když jsem našla ještě toho souseda, tak to byla taková kapička. Nicméně mi v tu chvíli a v tomhle období toho 30. roku dalo smysl darovat to tělo na tady tyhle účely, jakože to je prostě prodloužení té lásky člověka k druhému, k bližnímu svému i po smrti. Jo. Přičemž, až jednou budu mít děti a manžela, tak kdyby jako s tím moc, jako by byli velmi proti, tak od té smlouvy lze odstoupit, jo. Ale v tuhle chvíli mi to stále dává smysl. Ty už máš teda smlouvu, ale kdyby děti byly proti... No. Tak tě můžou v zásadě vykoupit zpátky. Tak tě můžou vykoupit zpátky. Z toho lihu. Ano, a to... A ne, jako z toho lihu, že... No ale jenom oni berou, ještě to musím říct, že jako každý anatomický ústav si bere, jako má svoji vlastní databázi, jo? Já kdybych chtěla dát tělo a mozek jako na jiný, tak to prostě nejde, jo? Jako musíš jít komplet. Musím jít komplet. A berou jenom 20 nebo 30%, jo? Musíš být prostě umřít jako přirozenou smrtí, jako asi nemoci, a nebo když jsi hodně rozbitej, tak to se nehodí. No. Je vidět, že budoucnost máš naplánovanou, ale... A ty jsi to přibrala velmi vědecky. Ty jsi se byla podívat dokonce na pitvu, abys viděla, jak to vypadá. No, to vzniklo tak, že já jsem slyšela rozhovor v rozhlase pana Kachlíka, což je teda ten vedoucí anatomické ústavu druhé lékařské fakulty. A našla jsem si na něho kontakt na stránkách a říkám si, OK, tak pak, když to chci udělat, tak musím vidět, do čeho jdu. Takže jsem se s ním spojila a on mě pozval teda na tu pitevnu.
A mezi studenty jsme to tak jako... jsme to tam tak jako... mi ukazovali, co vlastně jako dělají, no. Jako co bude, až tady nebudeš? Pakli, že by to takhle jako... Rodina dovolila. Dovolila, no. No, takže jsem viděla jako ty, že jo, ty těla v té kádi, nebo... Dobře. Prosím tě, ale jinak krom tohodle máš spoustu krásných normálních přání, které má většina z nás. A vidět polární zář... To toužím, to doufám, uvidím. Skočit si tandem. Za rok, skočit si tandem a vidět polární vydat se ze sestrou a s bratrem do Jeruzaléma. Ano, ano, ano. A skrotit svůj temperament. Ale vlastně ne, to jsem řekla v jednom rozhovoru. V jednom rozhovoru před, nevím, těmi 2-3 lety. Ale ne, jak říkám, kdo chce zapálit, musí hořet, takže... Já vím, ale ty říkáš, že tvůj temperament se projevuje tím, že máš někam jet, sedneš do vlaku a jedeš na druhou stranu. To se stane, to se občas... Ano, tak to je ta stinná stránka tady. Tuhle si omylem sebrala v autoškole řidiči klíče. Ano, a dělala jsem ji na dvakrát ještě. Byť jsem to udělala, no, byť jsem autoškole udělala, jsem si obnovovala řidičák, ale... udělala jsem to na poprvé, tak jsem měla jenom 30 dnů na to, abych si zažádala o ten řidičák, jenomže já jsem prostě jako měla epilepsii, takže já jsem na to měla jenom 30 dnů, myslela jsem si, že na to mám půl roku. A takže byť jsem jako to udělala, že na první dobrou plnej počet bodů, tak to prostě neprošlo a musela jsem znovu si udělat celý to jako... Tak jsem za to vzala klíče. A vzala jsem jim klíče a dobře to dopadlo. Jmenuje se to Hele autoškola Karlín, doporučuji. Ale od té doby nemají klíčky v autě. A to je teda asi největší přání teďko do budoucna, jo? A co myslíš? Nesklidňovat se už jako. Jej. Tak auto máš, tak co je další teďko přání? Nemám přání, moje mít rodinu a děti. To je moje největší přání. Na ti si nějak někdo pomoct, nebo jako? Zvládneš sama? My to zvládneme. Vy to zvládnete. Takže všechno dobrý. Takže až přijdeš příště, tak už budeš, co? Vdaná paní s dítětem. Se třema. Se třema? Kdy hodláš přijít znova? No záleží, no to. Nechme to. Jasně, za rok. Za rok. Těším se moc. Taky. Sara Hlaváčová. Tereska se hlásí, chceš ještě víno? To tam nedávejte, to je jenom tady pro vás. Já jenom tady celou dobu, protože je to kouzelný. Jsem kouzelná, je to krásný, jak vyprávíš. Já miluju vlastně osobitost lidí. Jenom musím říct, že my tak úplně nevědomně dáváme odpověď na otázku, jaké jsou české herečky. My musíme vypadat jako úplný vlázni. Ale to bylo tak jako intermezzo. Ale nie, tak je pravda, že já jsem se so Sarou zoznámil, tak my jsme zkoušeli u Bezručov a ona přišla a podala, mohli bychom jít všetci na exkurziu do krematoria, já jsem to vybavil. A šli jste? Fakt jsme tam boli. Vyšli jsme z toho krematoria a hovorili, a kde je Sara? Ježiš, oni ju zamkli v té chladničke. Jo. To jste dělali spalovače mrtvol, ne? Spalovače mrtvol, ano. No.